It's like this. Chapeau Rouge a Expresradio uvádí CLASHI. V sobotu 10. srpna se těšte na elektrotripovou smršť. The Fakes, Dryman, HIFFI a MC JACOB. Živě projekt Dysko a taky Min, Kewu a Liquid A. To je CLASHI. V sobotu 10. srpna od 9 večer Chapeau Rouge. A pojistky budou lítat.